Na konci rozhovoru máte připravený malý dárek. Dobrý den, Jakube, vítejte u mě na Houseboatu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Na vás jsem myslel, vám musím povyprávět historku, že tadyhle, jako když byste se koukal z okra směrem k Vltavě, tak tam s mými dcerami jsme 25. prosince loňské Vánoce vlezli do Vltavy. A nebylo to proto, že bych já jako otec byl magor, ale protože ty holčičky se rozhodly, že tam sami vlezou. Věřte mi to, nevymýšlím si to, fakt to tak bylo. Já vím, že ženský jsou zimomřivý, ale prostě moje dvě dcery si vymysleli, že chtějí do Vltavy. A já od té doby mám v sobě tátovskou hrdost a strach, jestli takhle malí děcka vůbec do té studené vody můžou, jestli jsem náhodou neudělal chybu. Tak první otázka. Od kolika let může dítě do té vložené studené vody? Já nejsem lékař ani doktor, jo. To znamená, dám to jako svůj osobní otcovský přístup a pohled. Můj pocit je, že ty děti, korty malí, jsou ještě jako významně víc ve spojení se svým vlastním tělem. Takže dokážou víc jako si hledat, co jim vyhovuje, co jim nevyhovuje. Jo? A pro ta zimomřivost, která zazněla, jako ženy jsou zimomřivé, já si myslím, že i chlapy, ale oni mají spíš problém to říct, ale zažívají to taky, tam je egíčko. Egíčko, je hezký slovo. A to nás jako vlastně jako brzdí, že my nemáme problém typicky, my chlapy. Asi, pohodě. A když tam ještě skupina dalších mužů a žen, tak jsem v pohodě. Úplně v pohodě. Vždycky za všech předpokladů. Takže mám potřebu jenom za sebe rozšířit, že podle mě zimomřiví jsou i chlapy, akorát mají problém to říkat. A ty děti si myslím, že to tak nějak jako nacítí sami. A já jako rodič to vnímám, že můžu maximálně tak jako inspirovat a nedělat třeba to, co bych nechtěl, aby bylo děláno mně. To znamená, máš studené ruce, v oblice budeš nemocná. Jo? Spíš vytvářet to bezpečné prostředí, aby si mohli ten svůj svět vlastně jako objevovat. Jo? A chladná voda na pár vteřin jako nikoho nezabije. No, bylo to fakt 30 vteřin možná. Přesně tak. A pak hnedka jsem, a tady bylo zatopeno, tady bylo teplo. Ano. To je velmi důležitý aspekt, vytvořit jako to bezpečné prostředí, aby si dostávali už v tom dětství, hele, studená voda neubližuje, je to skvělý tréninkový nástroj pro tvoji vnitřní sílu a jenom je potřeba opečovat, když teda vylezeš, tak se zahřát, udělat nějaké fyzické cvičení, ideálně rozpumpovat to teplo zevnitř. Neřešit to tím vnějším zdrojem, že bych se navlík prostě do dvou mikin, ale naučit se hned, jak vylezu, kliky, dřepy, cokoliv, nějaké jako aktivita, abych nakop to teplo zevnitř. Jakub Chomát, instruktor Wim Hofovy metody. My to točíme teďka v půlce října, je krásně slunečný den, ale ta teplota je kolem nějakých 5 stupňů ráno, aspoň když jsem já vyrážel autem, dorazil bosý, v krátkém tričku a s úsměvem, to je cenná kombinace. Takže se budeme bavit o Wim Hofově metodě. Wim Hofova dechová, nebo nejenom dechová metoda, tady je vidět líp Wim Hof, jak je tady na tom sněhu a ledu a sedí a vypadá jakože tak přísně, ale spokojeně, bych řekl. A je to metoda, která asi se nejvíc popularizovala právě skrz to pobývání v mrazu. Říká se mu ledový muž Wim Hofovi. Takže vy se znáte spolu tady s tím. Ano. Tak nemůžu říct, že by to byl můj přítel ve smyslu, že se vídáme pravidelně. Myslím si, že Wim už má takový jako okruh svých blízkých, ale známe se, několikrát jsem se s ním naživo potkal a je to krásný zážitek. O, kurz si u něj absolvoval instruktorský. Ano, je to tak. On, i když vidím jeho videa, on nepůsobí jako opravdu silná osobnost, srandista, že se hrozně rád směje, ale že dovede být sakra přísnej, bych řekl. Je to tak? Jo. Jaký je? Co to je za chlapa? Musím říct. Já jsem zažil asi jako kontakt se spousta, řekněme, nějakýma chlapama, který rádoby silný osobnosti, ale nějak jako mezi řádky jako by tam nebyla ta upřímnost. Jako by tam byl rozdíl mezi tím, jak chci působit, co říkám a to, co žiju a co jde ze mě zevnitř. Teď jedno, jestli tomu řekneme energie, pocit, vnímání, cokoliv. Co na té nonverbální úrovni ten člověk jako cítí. Jo. A pro mě jako Wim Hof je prostě symbol chlapa, který má obrovskou vnitřní sílu, pravděpodobně bude mít i fyzickou, ale nemá potřebu ji ukazovat, že by někde nějak sekal nějaký tak taška, teď to jdem rozsekat, ale zároveň jako vlastně tam veliká jako pokora. Cítím z něho prostě pokoru v toho, hele, já jsem nevymyslel otužování, já jsem nevymyslel dechové techniky, já nevymyslel jsem práce s myslí, to jsou věci, které tady jsou tisíce let. Já jsem jenom si to tak jako vyzkoušel, poskládal nějakou podobou, něco malinko jsem si tam inovoval a vlastně teď sdílím ten svůj životní příběh. A hlavně jsem to 35 let trénoval. To je dost dlouho. A
A teď vám chci ukázat, mám pocit, že to funguje a jeden z těch důkazů pro tu západní mysl je prostě 26 světových rekordů a ono to funguje a mě to pomáhalo a mě to pomáhá a chtěl bych to jako předat. Takže já tam cítím tu rizos v tom, nejsem tu nějaký prostě nobelista, nejsem tu nějaký jako guru, který teď tady něco svátost. Já jsem prostě normální typek, který prostě nedostal školy, má rád pivo a prostě baví mě se bavit. Mm-hmm. A objevil jsem něco, co tady už tisíce let je, co je funkční a chci vám to předat. A postavil na tom i biznis a to mě přijde legitimní, mě neuráží, když někdo vydělává peníze, pokud nekrade a nelže. Ano. A on ani nekrade, ani nelže. Ano, ano. A to je ta další dimenze za mě té vlastně integrity, té osobnosti, že je vlastně jako, jo, pro mě je to čistý. Pro mě je to jako v tomhle to čistý. A sdílím. Prostě, jestli někdo umí prodat věci, které neškodějí, naopak pomáhají lidem a má z toho živobytí a vydělá nějaký peníze. Ať to dělá. A on tam funguje i ten prvek. Já mám pocit, že velmi často, když člověk za něco zaplatí, tak si toho pak víc váží. A víc si říká, jako asi bych teda to měl ještě chvilku vydržet, když mě to stálo ty prachy. Jako, že tam je i psychologický prvek toho, že se za to platí. Kdyby to bylo úplně zadarmo, že by to nemuselo být jako taky tak efektivní. Že? A to mám svoji vlastní zkušenost, že jako vnímám rozdíl nějaký energetický polarity nasazení lidí, kteří to dostanou, řekněme, workshop se mnou s touhle metodou, tak to je nějak ovlivněný a v momentě, kdy ten člověk potřebuje vytáhnout penízky ze své kapsy, hele, jdu zrovna tenhle workshop, v základu všech dalších workshopů a s tímhle instruktorem, tak už to je jako úplně jiné jako mentální nastavení pro tu aktivitu společnou, kterou pak děláme. Jo. Je to investice. To stojí nějak 5 000. 3 300. Já myslím, že 5? Můj kurz. Fakt? No. A trvá 3 dny? Celodenní je 3300. A třídenní je 5 000, není to tak? A třídenní mám něco přes 8 000. Takhle to je tam ubytování, plná penze, další aktivity. Jo. Co se člověk naučí za ten jeden den? Co se za jeden den můžu naučit? Ano. Já si myslím, že mnohé, a závisí to i na tom, jak mám otevřenou mysl. Pokud to moje mentální nastavení na workshop, který jdu, tak mi to ukáž. Já jsem zaplatil a teď mě změní. Zlepší mě. Tak, teď mi to ukáž to zdraví, jo. Tak to je jiný mentální nastavení a pak existuje jiný mentální nastavení, který prostě třeba, hele, něco už jsem v životě prožil, třeba mě inspirovala knížka o tom, co jsem si dočet, lomeno kouknul na nějakých videích, to znamená, už mám nějaký zdroje, který jsem si kolem toho získal a teď jsem se přišel jako posunout trochu dál, možná jsem si něco neuvědomil, možná jsem něco přehlíd, možná jsem si to vyzkoušel, ale možná to dělám blbě, nemám z toho dobrý pocit, chci si to validovat. A tohle už je takový to otevřený myšlenkový nastavení, kdy prostě lidé, kteří přicházejí, mají nějakou svoji životní cestu, nějaké svoje životní zkušenosti, možná někdo už nějak pracuje s dechem skrze jogu a tak dále. A vlastně přijde si jako rozšířit ty svoje horizonty. Jo. A pak ten člověk s takhle, řekněme, otevřenější myslí, si může odnést techniky, jak si zlepšit svůj vlastní imunitu, jak převzít odpovědnost nejen za svoje zdraví, ale i za ten imunitní systém, čímž to pádem vlastně za nějaký spokojenější život, jak si zlepšit kardiovaskulární systém a zamakat na prevenci selhání kardiovaskulárního systému, zabiják číslo 1 v západní Evropě. Jak pracovat se stresem, jak se naučit pracovat jinak, než je to ten boj, ten defaultní mod toho plaza v nás, skrze právě vědomou práci s tím chladem a jak si vyplavit vlastně pozitivní hormony, bez drog, bez vnějších vlivů, prostě věci, které u nás v těle od narození jsou, tak jak vlastně aktivovat je. A takže tohle je to, co si může odníst. Já mám v ruce knížku Wim Hof, Ledový muž, autorizovaná kniha Wima Hofa o převratné metodě, jak využít svůj fyzický i duševní potenciál. Já jsem ji přečetl jedním dechem, což u dechového cvičení je dobrý. Pak jsem i začal dýchat, aspoň jakože jednou denně, takový ten základní systém. A pak v rámci mého života člověka na volné noze, tvůrce, který má každý den úplně jiný, jsem z toho postupně vypadl, ale chybí mi to. A určitě se k tomu chci vrátit. Prosím tě, pro ty, kteří tuhle knihu nečetli, řekni vůbec první informaci, co to znamená praktikovat Wim Hofovu metodu. Znamená to sprchovat se studenou vodou, znamená to dýchat. Co to je? Jak i praktický aspekt udržování této metody? To je krásná otázka, děkuji za to. Ty už to v úvodu trochu zmínil,
mám pocit, že loňskou zimu se zvrtlo, hele, dělám Wim Hofa. Jo, jo, to obrovský hype, že jo, kde každý se fotí, jak se otužuje a podobně. Jak nejsem u nějakého vodopádu na selfiečko, nebo mám fakt dobrou zádrž. My jsme se fotili s holkama tady, jak jsme šli do Vltavy. Ono tak to svádí, jo. A je to jako v pořádku, já vždycky jenom zvu, prostě, pojďme to dělat vědomně, pojďme to nedělat jenom kvůli tomu. Dopřejme si to, jasně, v dnešní době sociálních médií je to něco atraktivního, zároveň, ale pojďme za to, pojďme si jako jít tam pro ten klid, pro to zvědomění se, pro to přetočení pozornosti dovnitř do svého těla. Což jsou pro mě aspekty praktikování Wim Hof metody, že to je nějaký nástroj, který se skládá prostě z nějaký práce s dechovýma technikama, práce s chladem a myslí, jo, to je velmi často opomíněný pilíř práce s myslí a ono se to hezky potkává v té chladné vodě, jo. To, co tam jdu dělat, je to show prostě. To je nejvíc vidět. To je nejvíc vidět. Ano. Ale jak už to tak bývá, to nejzajímavější bývá to, co není vidět. To je na tom. A to je prostě tady. Takže já si třeba do té chladné vody chodím jako jenom sednout a být. Je to ta přítomnost, kterou můžem získat, když pojedem do ašrámu někam, tak ty si jde co procestoval. Ale ve finále je to jako nástroj, jak se dostat do momentu tady a teď. Dostupný pro nás všechny. Nemusím za to platit dobře za vodu, možná tekoucí, když v létě není chladná voda venku a jedu z prchu. Ale teď už prostě diváci můžou vyrazit. Takže je to pravidelná aplikace dechových technik, pravidelný a vědomý a postupný vystování se chladu v tom tempu každého z nás a u toho používání práce s nastavením mysli. Všímání si, co se mi tam děje. Co se děje, když se vedu do stresové situace? Jakou mám tendenci se chovat? Proč vypadávám z toho návyku? Nebo naopak, co to chce vybudovat návyk? Jo, tohle jsou takové jako věci, které tam vlastně si odsaháváme. A pak je tam ten přesah do toho jako života. To znamená, pro mě ta aplikace je několikrát za den se vlastně zastavit s dechovými technikami, tu základní Wim Hof dechovou techniku, takovou tu řízenou intenzivní nádechy a zádrže. Já dělám třeba jednou denně, možná to vezmu na týdny, 3 až 5krát týdně. Nicméně mě to přivedlo ta práce s dechem a vědomostí na Wim Hof metodě jako k dalším dechovým technikám. To znamená, já pracuji denně se svým dechem. Ale teda tu základní techniku nemáš každodenně, tu máš tedy, řekněme, 3krát týdně. 3 až 5krát týdně. 3 až 5krát týdně. A pak jsou různá jiná dechová cvičení a to si mám představit, že třeba jedeš v tramvaji a jenom si sám začneš dýchat, nebo že si najednou sedneš na chodník a začneš se ponořit, nebo že naopak si řekneš, tady si udělám chvilku pro sebe, někam se zavřeš a tam dýcháš. Kombinace všeho, co se řekl. Je to tak instantní, že můžu i prostě mezi lidma, vlastně si jenom sám pro sebe. Ano. Já jsem si totiž na pozadí Wim Hof metody zažil ten efekt a ještě s Wimem jsem měl zážitek prostě velikého workshopu, kde bylo 250 lidí ještě před covidem. A to mě tak oslovilo, že jsem si řekl, ty bláho, jestli tahle dechová technika umí dělat tenhle ten jako tyhle ty věci zevnitř, tak já chci vidět jako další dechové techniky. Takže v nějaký moment paralelně s Wim Hof metodou a její pravidelnou aplikací jsem se začal rozšiřovat svoje poznání prostě pranajamových dechových technik. A vlastně jsem si za ten čas vytvořil takovou paletu dechových technik, z nichž základní je určitě ta dechová technika Wim Hofa, kterou dělám 3 až 5krát týdně. Ale zároveň jako každý den začínám s nějakou dechovou technikou. Jo? A 3 až 5krát týdně je to Wim Hof, dechová technika, a ty ostatní, je buď to pranayama nebo yantra yoga, prostě nějaký jiný dechový techniky. Ráno používám aktivační dechové techniky a pak v průběhu dne typicky mám nějaký takový občerstvovací vyčištění mysli, který můžu dělat třeba i v dopravním prostředku, i když řídím na procházce. Ale to, co se mi vlastně stalo, a Wim je pro mě někdo, kdo to vnesl do mého života, ten zájem, je, že prostě je pro mě důležitý můj dech. A že vlastně jako má velký vliv na to, jak se cítím, na to, jak funguji, jak jsem dělej, jak jsem kreativní, nebo naopak utlumený, nebo se večer potřebuji sklidnit. Takže mám paletu dechových technik, se kterými prostě pracuju. A tohle je jako základní inspirace pro mě. Cvičíš i jogu? Cvičím. A bylo to tak, že tě Wim Hof dovedl k józe, nebo už jsi dřív cvičil? Už jsem dřív cvičil a ono to tam zase hezky jako se dopropojuje, to nějaké jako propojení mysli a těla, vlastně dolazení se do těch asán, hledání té rovnováhy, dostání se do světa mimo myšlenek, ono je to jako velmi blízký. To je velmi zajímavé, protože já jsem si říkal právě třeba při čebě té knížky, že
že jsem si říkal, jako to je bezva, to je vlastně Holanďan, který vzal z té jógy určitý dechový segmenty, přeložil je do jazyka Evropanů a tak nám je předložil v krabičce, které my věříme. Protože jógy se spousta lidí bojí, že to je hromada práce, hromada učení, já do toho nepůjdu. Ale zkusit si zadýchat prostě tu krabičku toho základního dechového cvičení, toho se člověk jen tak nelekne. A tak mě zajímaly vztahy právě člověka, co cvičí jógu, k Wimovi Hofovi. A je pro mě zajímavé, že teda si cvičil jógu už předtím, ten Wim Hof tě neurazil, nepřišlo ti to jako, že okleštění, a naopak ti to jako rozšířilo, ten přístup. Chápu to tak. Jo. Ještě mě zarezonovalo, jak jsi hovořil o tom, že přišel na to, jak hovořit jako k tomu, k té západní populaci. Nejenže vytvořil tu krabičku, ale vlastně jako pochopil, aby kromě krabičky uměl komunikovat, co se teda děje, tak to potřebuje změřit, co se děje. A vlastně v laboratořích pod vědeckými studiemi, které vedou prostě sofistikované univerzity, měřit to, co on říká, že se děje, tak to změřit na té jako biochemické úrovni, na krevním obrazu, tlaku a tak dále. A tím vlastně získal on jako nějakou validitu toho, co říká nad rámec světových rekordů, a to mám pocit, že mu obrovsky pomohlo v tom. Je krabička. A tady jsou studie, které dokládají, že ta krabička, když to budeš dělat, tak dělá tohle, co je v těch studiích. Takže velmi důležitá poznámka. Máš pravdu. Řekni některou z těch studií, některý z těch pokusů, ať to teda i tady nemusíme probírat vůbec všechno. Jedné nějaký příklad. Asi nejzásadnější, o který jsme se bavili i před natáčením, mi přijde endotoxin studie. Zvu diváky, jestli když tak najít na YouTube endotoxin jako vnitřní toxin. Endotoxin Wim Hof, když si dáte na jakýmkoliv médii na internetu, tak najdete to oficiální video, který je zanimovaný asi do 5 minut. A vlastně je to studie, která ukazuje, když my vstříkneme do žíly toxin, tak tělo spustí imunitní reakci. To je vrozená imunitní reakce. Přesně tak. A vlastně vědci sledují v laboratorních podmínkách, co se děje v tom těle. Jak se jako nakopne ta imunitní reakce. A má se za to, že vlastně jako tohle nemáme pod kontrolou, děluje se to samovolně, existuje, říká se tomu výraz, autonomní nervový systém, který prostě je autonomní, nemáme na něho vliv. Jo? A Wim letoucí říkal, já na to mám vliv, takže ho vzali do laboratoře, vstřikují mu v laboratorních podmínkách toxin do těla a on ukazuje, že je schopen utlumit svoji imunitní reakci. Že je schopen vlastně jako ovlivnit to, co věci mají za neovlivnitelné, pouhou myslí a sílou nějaký vůle. Utlumit imunitní reakci, spíš posílit, ne? On utlumí, máš pravdu, utlumí zánětlivou reakci a vlastně nakopne imunitu tak, ať jsem přesnější. To znamená, ovlivní proces v těle, který je za neovlivnitelný neboli zánětlivost, a čistě tou dechovou technikou on je schopen utlumit tu zánětlivost a nakopnout ještě produkci bílých krvinek, takže vlastně nakopnout ten imunitní systém. A to všechno udělá vědomě díky tomu, že prostě dýchá, jak řek. Rychle, pomalu, hodně hluboko a zadržte, vyřízený. To je mazec. To si myslím, že pro spoustu lidí začne jako být zajímavější najednou, jak to teda je. Tak, a ještě důležitá věc dodám. V této studii nejprve to dělali na Wimovi, tam pochopili, že je schopen to takhle jako zařídit. Nicméně věda neakceptuje výsledky jednotlivce, protože se může stát, že to je nějaký nadsamec, nadčlověk. Takže je potřeba dělat širší testy, takže tato studie z roku 2012 byla na vzorku 12 lidí, který Wim trénoval 4 dny. Takže byla kontrolní skupina 12 lidí, 12 lidí, který Wim 4 dny trénoval, tyhle trénovali, všichni dostali toxin a sledovali se rozdíly. No, a tyhle ty lidi vykazovali stejný výsledek jako Wim. Za 4 dny. Čím se prokázalo, je to přenositelný, to znamená, je to ta kravička, kde je nějak popsáno, může jak to dělat vzít. A každý si ji může vzít a používat prostě moudře ke svému prospěchu. To je dobrý. Kolik času to zabere, aby člověk mohl dýchat, a k něčemu to bylo? Aby mohl dýchat Wim Hof metodou, tak to chce v podstatě, myslím, že na YouTube jsou videa někde kolem 11 minut. Takže 11 minut je ten časový fond na 3 kola té dechové techniky. Jo. Zároveň chci pozvat diváky jako používat vědomějíc ten dech i v průběhu toho dne. Víš, to, co dělám já, třeba nevzít si ten telefon, prostě se jenom povinovat dechu, prohloubit ho, sklidnit ho. Povinovat dechu, řekni to teda konkrétně, jako začít dýchat zhluboka, vnímat, jakože kudy mi ten dech proudí, a sklidnit, jakože si řeknu, tak budu dýchat pomalej, no to se začnu dusit.
No, protože na to, že jsem z kraje zvyklý, nemám ten návyk, jo. My jak žijeme v... Klidně to ukaž, klidně jsi se začal nadechovat, klidně to přijde. Jo. A ještě k tomu chci říct to antre, vlastně my v kterýkoliv moment svého života máme možnost jako prohloubit ten dech. Stres, ve kterým hodně se pohybujeme, má vliv na náš dechový vzorec, že prostě... že vlastně dýcháme plice a mělce, jo. Já když jsem v práci pod stresem, teď jsou nějaký vnější stresové podmínky, typicky, když bych si změřil, co se mi děje po zprávách večer, jo, tak budu hodně napumpovaný. A ten dechový vzorec bude takovýhle jako povrchově, tady nahoře se to bude dít. Plitkej, rychlej, nějaký dech. Jo. A vlastně přesně, když se jenom takhle jako uvelebíme, když se jako vstříbíme, trošku povolíme ty ramena, otevřeme ten hrudní koš, tak už jenom nám to dovolí trošku jako víc jít do toho nádechu. A vlastně, když jenom takhle si uděláš 3-4 hlubší, jemnější, nemusí to být žádná intenzita, když si jenom prostě párkrát takhle... Tak to malinko občerství, jo. Přivede to moji pozornost k tomu dechu, pak bychom se samozřejmě mohli bavit o nějaký dechový vlně a plným nádechu. Vista yoga, to znamená nádech, aby začínal do břicha, jinými slovy, dodýchli jsme až do spodní části plic, aktivovali jsme bránici. Tak tohle, když se dám na 3-4 minuty prostě v tramvaji, místo, abych si něco sjížděl na toho. Ještě se rozčiloval víc, třeba v případě nad nějakýma zprávama. Tak když si prostě jenom takhle se zhrvnám, někde se kouknu do té přírody, párkrát se jenom takhle jako prodýchnu, tak to už to je minimum na úrovni toho dechu, který můžu dělat prostě jako, jo, já to mám pod kontrolou, to mi přijde nádherný nad tím dechem, že já ho kdykoliv nesu sebou, kdykoliv ho mám pod kontrolou, no. To znamená, pro mě ráno startuje dechovou technikou, která je aktivačnější a tam je to nějakých 11 minut, v té minimální verzi, když mám víc času a chci se do toho jo položit, dám si víc kol, tak to třeba je 15-20 minut, pro mě, no. Řekněme, že dýchání jsme jakž takž v rychlosti vysvětlili, teď ta zima, to nejviditelnější. Tak si záměrně ti nahraju. Tak si řeknu, já to vydržím, zakousnu se a otočím ten koutek do zimy. Minuta, vypínám. Jsem dobrý, zvládl jsem to. Takhle asi ne, že ne? Tak to je jeden z přístupů. Já to preferuju trochu jinak, ale tak jako děkuju za tu nahrávku. Ten chlad spustí stresovou reakci. Rozdýchá se člověk okamžitě. A máme tendenci, a buď toto je, tohle je jeden dechový vzorec, který to může upravit, takový to psí dýchání, rychlíky, a nebo nám až takový to lapání po dechu. To jsou dva základní dechový vzorce, když jsme ve stresu. Jo? A může se to stát, to je jako, není nic špatného, jenom zase bereme tam tu vědomost, kultivujeme tu vědomost, aby jsme jako všímali si, co se děje. Takže já jsem takový příznivce jako laskavého pojetí Wim Hof metody, ale i života. Takže třeba začnu, že si dám nejdřív teplou sprchu a teprve v závěrem si dám vlastně tu chladnou. Jo? A nemusí to být nejledovější, co mi teče, prostě jako jo, postupně. A kruček po kručku prodlužovat ten čas té chladné, závěru té teple. Vždycky začínám tu teplou a když jdu do toho tématu jako otužování se, jo? Aby tam byla ta laskavost. A přesně, než na sebe pustím tu chladnou, tak už si nastavím ten dechový vzorec. Jo? Zkouším uklidnit, prodloužit ten, zejména ten výdech je podstatný ve smyslu toho uvolňování toho těla. Jo. A říkáš si, ochladíš se, přijde zima, nebo bude to dobrý? Je to v pořádku, mám a tam to záleží, někomu fungují vizualizace, tak si může představovat, jak mu stále uvnitř těla plápolá jakýsi oheň. Někomu funguje to, že si v mozku něco říká, tak si přesně může říkat nějakou afirmaci typu mám všechno pro to, abych to zvládnul, přijímám to, jaký to je, tyhle ty jako věci si může říkat. A nebo tam jenom tak je a tu svoji pozornost drží u toho dechu a u toho uvolňování se. Jo. Aby si často na workshopech vidím, když třeba dáme si z kraje jenom jako ruce a nohy do kyblíku s ledovou vodou, že se děje tohle. Jo. To je ta tenze. Takže než je tam zanoříme, tak já zvu účastníky, pojďte povolit, jo, nastavte si ten dechový vzorec. Zvědomte si to, jak se to cítí, to uvolnění. My vlastně nejsme zvyklí na to se uvolňovat mimo bary, ložnice, toalety. My ani nejsme zvyklí vůbec si zvědomovat status našeho těla. Takže vlastně já zvu i těmhle těm nuancím, zdánlivě, ale ono já, když je udělám 360krát za rok, tak to, ono to začne dělat změny fungování sám se sebou. No. Vlastně už bez všech tajemných efektů Wim Hofovy metody, přesně. Už toto uvědomění si sebe sama je dar. Už toto je objev svého druhu. A pokud to začnu dělat jednou denně, super.
Když to pak přijde, že si to všimnu ještě několikrát v průběhu dne, čistě jenom tak se prostě z ničeho nic uvolnit a dát pár vědomějších, hlubších nádechů, jo, tak můžete vyzkoušet, jo. Zkuste to takhle měsíce třikrát za den zastavit u dechu na 2-3 minutky. A hromada lidí má takové to, že mají třeba zatnutý nohy celý den, protože jo, trochu jedou furt, nebo břicho trošku zatnutý. Zřejmě já teď nemusím, teď nic neřeším, teď úplně všechno. A vědomě to uvolnit. A ten, ta představa s tím výdechem se hezky jako spojuje. Vím, používá v angličtině krásný výraz to let go, jo. Ano. Nenašel jsem ještě tak výstižný český ekvivalent. Ono to má tu... Nech to jít prostě. I tu samohlásku na konci, let go. Prostě, no. A ono, když si jakoby spojím tohle a jenom si to třeba řeknu, a to je jedno, že třeba angličtině extra neholduju, ale jako let, nech to jít. A to, když udělám a jako povolím, tak jako já cítím jako tu změnu té energetické polarity na mém těle. Jo. Ty ramene jsou krásný lakmusový papírek. A když potřebuji uvolňovat. Jo. Já jsem dlouhou dobu jako fungoval v tom korporátním prostředí. Aha. Hodně jsem byl jako výkonně nastavený. I jsem dělal jako různý sporty. A všiml jsem si, nebo dnes si zpětně vidím, jak jsem si sebe ubližoval. Jo. Jak jsem vlastně jako neuměl si odpočinout. Neuměl jsem dovypínat. A to neříkám teď extrém, jakože oproti tomu skončete s pracema a začněte meditovat jako 10 hodin denně. Ne, normálně dělíte, co děláte a jenom tam zařeďte vědomí uvolňování se s dechem. Párkrát za den. To je taková inspirace. Tak jsme v té sprše. Ano? Vybrali jsme si jednu ze tří cest. Zvědomili jsme si, že teďka bude chladnějc. A žádný teda hrk to na doraz, ale postupně ochlazuji. Začnu teplou, sprchuji se svojí teplou, udělám si tu hygienickou část. V nějaký moment si říkám, prima, jdu na sebe pustit teď tu chladnou a pokud nemám žádnou zkušenost, tak já doporučuji posunout ten kohoutek, jak se cítím. Jo? Někdo se může cítit, jdu rovnou, tak to rovnou otočím na to nejchladnější, co klidně, mám. Když klidně, když se na to cítí, jasně. Začít nicméně od končetin. Jo? Mm-hmm. Respektovat, pokud začínám, tak respektovat to, jak se chová kardiovaskulární systém, který když jsme v chladu, stáhne to krevní řečiště a drží si teplo v tom části těla. Takže začnu nohy, potom ruce. Jo? A klidně první týden se sprchuje jenom takhle. Jo. Teplá, závěr chladná, kdo jak se cítí a jenom prostě nohy a ruce. Jo? A třeba 15 vteřin. Jo? Dobrý. To je takový to, co se nemusí nikomu říct. To si můžu sám jenom testovat. Přesně. A to ego si schovávám, ano, abych pak řekl úplně v klidu, co bude sprcha celá, co řešíš. Nebo nastavím nějaký spouštěč na fotce, jo, pokud se chci fotit ráno v té sprše. To už je pak samozřejmě na každém, každý, jak to volí. A propos, já jsem říkal, točíme v říjnu, to je ideální doba, kdy začít, ne, s otužováním, protože ještě je venku relativně teplo. Ano. A jde to. Ano. Tak, a další skvělá věc ještě na těchto těch jako podzimních dnech je prostě to sluníčko. Jo? Furt je spousta dní, kdy chytíme moment, kdy je prostě sluníčko, který ještě nějak hřeje. Dobře, už to teplotně je třeba 15 stupňů, ale jako mentálně to dělá velký rozdíl. Jasně. Když vylezu z té vody, která už může mít za chviličku jednotky stupňů, a svítí na mě sluníčko, tak je to, je to jako významně příjemnější, vlídnější. Takže já pojedu postupně ve sprše, abych se na to všechno zvyknul a pak už zjistím, že mě vlastně baví ve sprše si dávat celému tělu úplně studenou vodu na doraz. 2-3 minuty? Klidně, stačí. Stačí. 5 minut, 7 minut, prodlužovat, mají to k něčemu? A my už jsme pak zase u toho. Právě. Já dám. A dneska nám vyžadal jsem, vydržel. Ano, ano. 2-3 minuty stačí. 2 minuty stačí. Jo. 2 minuty stačí, jo. 3 minuty klidně můžou být, jo, ale za prvý spotřebuji víc vody, čím víc minut tam jsem, tím víc vody spotřebuju, takže zbytečný z tohohle titulu a z titulu nějakých jako zdravotních benefitů, jo, zaznamenal jsem někde kolem Wim Hof metody studii, 2 minuty ve 4-stupňové vodě, celotělový ponor, nakopne metabolismus a ten efekt je na 6 dní, jo. Jinými slovy, není potřeba lámat tady ty časy, a dokonce je potřeba respektovat celé tělo. A to, že v pondělí 2 minuty byly v pohodě, byly to úplně, neznamená, že ve čtvrtek bude 2 minuty. Úplně stejně. A když to tělo říká, kože, dneska mi to nesedí, nebudu to lámat tím pádem. No, tak já klidně upozadím ten chlad a naopak nakopnu tu dechovou techniku. Protože tím, jak je pomáhá stimulovat tu imunitu a spouštět ty protizánětlivé procesy, tak to, pokud se tělo s něčím vypořádává uvnitř, tak v ten moment já doporučuji upozadit chlad a naopak nakopnout tu dechovou techniku. Důležitá věc. A dělat ji třeba ne jednou, ale dvakrát denně. Já za poslední ty 4 roky
jsem třeba 8x, 9x měl moment, kdy na mě jako něco lezlo. Jo. Vždycky jsem to cítil, škrábe mě v krku, to mám na sobě odpozorovaný signál, že se moje tělo s něčím vypořádává. A kdykoliv se to stane, tak já nakopnu tuhle dechovou techniku, udělám ji ne jednou, ale 2x nebo 3x za den. Prostě si ten čas udělám. Mm-hmm. Protože kdybyš to neudělal, tak se to zhoršuje. A budeš týden ležet v posteli a toho přesně času budeš víc. Přesně tak. Takže moje investice prostě, já nevím, 3x11 minut za den je v ten moment nějaká energetická časová investice, ale vždycky jsem to rozdechal. Úplně všechno. No. To je hezký ten český výraz rozdýchat něco, ano, že? Ano. Přesně tak. Takže ve sprše už dobrý, přišel čas, abych vyrazil do rybníka, pokud ho mám někde blízko v dojezdu, v dochozí vzdálenosti, a zažívám to krásně, jak se postupně ochlazuje. A tím pádem, když tam jezdím právě třeba od října, od listopadu, tak pak už najednou může sněžit a mě se to bude furt líbit. Přesně tak, přesně tak. Teď je nejlepší čas jako vytvořit si ten návyk a tak, jak postupně třeba toho sluníčka bude méně, začne být víc mlha, pošmurno, mentálně to bude třeba náročnější, tak ale jak už budu mít ten návyk, tak je to pak jako snazšího. Vřele doporučuji, pokud je ten přechod jdu ze sprchy do přírody, vždycky lepší být tam s někým. Nechodit sám. Jo, nikdy nevím, v jakém rozpoložení mě to zastihne. Jo. To je takové základní bezpečnostní pravidlo. Zároveň si vyladit s tím, s kým tam jdu, aby jsme měli podobný záměr. Jo. Jsou lidi, kteří tam si chodí pokecat, jsou lidi, kteří si chodí zaplavat, tak aby jsme tam šli vlastně jako podobně. To znamená, já bych nešel s někým, kdo se tam jde pokecat, protože já se tam jdu zpřítomnit. Takže spíš jako vyhledávám jedince, se kterýma jdu tam jako pobídkám sám za sebe. Pro mě to je takový rituál, jo? Spojení sám se sebou tady a teď s tou vodou. Takže si naladit někoho, kdo to má podobně jako já, a aby jsme se vzájemně nedušili. Napadá mě ještě důležitá poznámka. Už po těch 2 minutách sprchy přichází euforické pocity. Je to strašně fajn, já se sprchuju studenou vodou rád a mám to strašně rád, když vylezu z té sprchy. A to je parádní, jako všechno se nastartuje. Takže už tam zase velmi rychle přichází pozitivní efekt. Není to takový půl roku makej a pak to bude dobrý. Ne, je to od první chvíle dobrý. Ano. I v této knížce se právě dočtete, a je tam odkaz na moc hezkou jako studii, na několik stovkách účastníků, kteří právě jako měřili, co to dělá s jejich náladou a jak se jako cítí. Takže zase měli jednotlivce, kteří jako dělali sprchu, a ty, kteří nedělali. Reálně to prostě nakopne o stovky procent produkci takových těch pozitivních hormonů, jo, serotonin, dopamin. Takže ten feeling good, jak se to říká v angličtině, prostě jako přijde instantně. Nehledě na to, že je tam i určitý aspekt překonání sebe sama. Jo. Já když jsem byl zimomřivej a moje představa, že na mě někdo, já sám na sebe dám v listopadu studenou vodu, jako proč bych to dělal, jo, ten mindset. A vlastně tím, že jsem to jako překonal, tak je takový ten dobrý pocit, jakože tyjo, já jsem to zvládnul. Jo, a to je na místě vlastně, ano. Jo. A pokud to tam mám každý den, jenom ať to dopropojím, to je ta linka na tvorbu těch návyků, tak já svoji pozornost směřuju k tomu, já startuju svůj den překonáním sebe sama. Překonáním něčeho, do čeho se mi a priori nechtělo, když jsem byl z té teplý pustýlky a teď se cítím hezky a i když se mi nechtělo, tak jsem to překonal, to nechce se mi a teď se cítím hezky a vlastně si jako cítím svůj mozek v tom sebe překonání se, krom těch pozitivních hormonů, které si jako spustím tou chladnou vodou, no. Takže tohle mě velmi pomáhá v tom jako nastartovat svoje dny a i když je venku zrovna není sluníčko, je pošmurno, mlha, vlezlo, tak tohle je věc, kterou já pro sebe určitě můžu udělat. Po tom chladu je důležité se zahřát. Ty jsi to zmiňoval už na začátku, teď to radši připomeníme, 2minutová sprcha, tak budu dělat dřepy, kliky nebo nějaký cvik? Jo, jo. To, jak my pracujeme v rámci Wim Hof metody s tím chladem, jsou přesně, že to má 3 fáze. Fáze 1 je nějaký mentální nalazení se, už to, že se připravím na to, že to na sebe pustím, zpřítomním se do těla, nastavím si dechový vzorec, uvolním se. Jo? Tak to je fáze 1. Fáze 2, chladná voda, až 2 minuty. Nechci teď říkat, že to musí být 2 minuty. I k těm 2 minutám se dopracuju. To znamená, některé dny můžou být 30 vteřin. Ženy prožívají cykličnost, jsou fáze cyklu, kdy prostě vynechávám chladnou sprchu a není to k tomu vůbec několik dní. Jo? Tak všechno v pořádku, takže nervat to přes sílu. Fáze 2, vlastní expozice chladu, několik desítek vteřin, cokoliv, co to zrovna je. A fáze 3, výjdu ven a ideálně neosuším se vůbec a pokud by to v té koupelně nechci mít moc, tak lehce se osuším a hned si jdu zacvičit. A to může být přesně, jak jsi říkal, 20 dřepů, 10 kliků. No. Proč se to dělá? Co
co se děje v těle tím v tu chvíli? Cílem je, my potřebujeme, je to taková příprava na ty pak delší třeba expozice chladu, ale zároveň je to ten jako finále toho tréninku, toho kardiovaskulárního systému a toho prokrvení prostě svého těla. Jo. Naše tělo reaguje na chlad tak, že se stáhne ty, to krevní řečiště a držíš si to teplo v tom kohoru, jak už jsme se o tom bavili. A naopak já pak, když jdu cvičit, tak to zase otevřu to krevní řečiště a rozpumpuju tu krev. Jo. Čímž to pádem já pracuju na posilnění jemných svalíčků, které dělají to sevření a povolení krevního řečiště, takový mikrofitko. A vlastně, aby to krevní řečiště správně fungovalo jako prevence kardiovaskulárních chorob, které jsou zabiják číslo jedna lidí v západní Evropě, je to tohle mikrofitko. Takže vlastně já střídám chlad a teplo. Podobně, jak to zažíváme třeba v sauně, nebo kdo zná kryokomoru, ten princip je furt stejný. Knajpovy lázně, pryznic. Wim Hof to nevymyslel, je to prostě funkční princip. Takže sevřu v té sprše, výjdu ven a tím, že si zacvičím, otevřu to krevní řečiště, propláchnu zase tou teplou krví ty periferie, spustí se tady ta produkce těch v hlavě těch pozitivních hormonů. Tady se to hezky ty tkáně začínají prohřívat. Je to takový zajímavý pocit. A zase na úrovni fyziologie prostě můžu být chvilku sám se sebou a cítit, jak se to chová, když moje tělo okamžitě spouští snahu o rovnovážný stav. Jo. A my jak na to typicky nemáme čas, ono to dělá celý náš život, jo? Snaha o rovnováhu. My mu do toho furt házíme vidle tím, co jíme, co do sebe dostáváme za informace a tak dále. A nemáme čas, jo, v dnešní době. No a tady, jak vylezu z té sprchy, trošku se zahřeju, tak je to, že my chceme nastartovat vlastně teplo zevnitř ven. A je to pak příprava na ty náročnější dny, kdy to začíná být už kritický. Doma v té sprše, když vylezu ven a mám doma 21, 22 stupňů, zvládl bych to i bez toho. Jenom je to jako ta mentální příprava, že to otužování, ta vědomá práce s ním má ty fáze a ta část 3 je o tom znovu rozproudění toho tepla. Takže finále je, cítím se hezky, proudí mi teplo. To je to, k čemu bych měl směřovat. O to víc je to důležitější, pak když se jdu koupat do té podzimní, zimní přírody, kde vylezu ven, vzduch může mít jednotky stupňů nebo dokonce mrzné, a v ten moment vůbec mi nepomůže, že si obleču 3 kulichy a 4 mikiny. Já v ten moment potřebuji to teplo nastartovat zevnitř. Nejde to udělat zvnějšku. A dokonce i kdybych přišel do sauny v ten moment, vyběhnul, tak prostě může se dostavit jako třás těla. A to je věc, kdy se nám stal terminus technicus aftdrop, neboli to krevní řečiště stáhlý při expozici chladu, vylezu ven, ono se znovu chce otevřít a tělo se chce dohřát, ale ta zbytková chladná krev, bylo to tak intenzivní, což tý sprše za 2 minuty nedocílím, ale v té jako bezprostřední celotělové koupeli už ano, otevře se krevní řečiště a pokud nedělám žádný pohyb, vynechám tu fázi 3, tak se ta zbytková chladná krev dostane do toho kóru, ten podchladí a s odstupem několika minut se může dostat nepříjemný třesák, což může být velmi nepříjemný kort v té naší situaci, kdy sednu do auta po koupání, odjedu do krámu si koupit nějaké rohlíky, chytím nákupní vozík a za 20 minut dělám tohle u nákupního vozíku. Jo. Tak to může být pro mě i okolí dost jako zvláštní situace. No. Takže aby jsme tomu předešli, a ne, že by to bylo fyzicky nebezpečný, je to jenom snaha těla se dohřát. V momentě, když jsem oblečený, tak se prostě třesu a to tělo se dohřeje. Jenom je to jako zbytečný a zbytečnost spočívá v tom, že buď to jsem byl v té chladné vodě moc dlouho, anebo jsem podcenil to vnitřní nastartování tepla tím pohybem, anebo kombinace obého. Jak to je, když člověk vleze do právě třeba do rybníka nebo do bazénu, nebo do čehokoliv, prostě celotělová expozice chladem, tak chvilku to jde, pak to začne bolet, pak to udělá lup a ono to už nebolí. Co se to děje? Co to je? Jsou to takové jako různé fáze a to je jako individuální a můžou přijít i jiný věmy, než jenom bolest, jo? Pálení, řezání a tak. Vlastně spustí se to, jakmile vlezu do té chladné vody, je to jakási forma šoku pro to tělo. To tělo si udržuje konstantní teplotu v rozmezí 36,5 až 37,2. My uvnitř našeho mozku máme termostat a ten neustále řídí tyhle ty procesy jako dohřívání a ochlazování periferií. A stane se šok, jakmile vlezu do té vody a to tělo najednou jako začne řešit, co se děje, jak dlouho to bude. Jo? V naší mysli, v našem velíně se začnou, já si vždycky vypovím ten film, Byl jednou jeden život, jak je tam ten mudrc. Jo? Tak v našem velíně se začne řešit, tak co, je to nebezpečné, jak dlouho to bude, přežijem to, že tělo spustí produkci adrenalinu, připravuje se a spustí jako reakci na ten stres,
který je spuštěný tou chladnou vodou. Okamžitě se vře to krevní řečiště v těch periferiích a udržuje, maximálně začne pumpovat to teplo v tom kóru. A můžou přijít různý ty projevy. Jo? A tenhle ta stresová reakce má nějaký nástup, který je okamžitě, jak tam lezem, protože ta voda je o více než 30 stupňů prostě chladnější než to, co máme uvnitř. Takže to ten mozek a tělo musí řešit. Potenciálně nebezpečná situace. Jo? A vlastně ty vjemy, který nám ten mozek posílá, ať je to bolest, spálení a řezání, je vlastně jenom jako taktika, jak nás přimět, jak nás v úzovkách ta ještěrka v nás, evolučně nejstarší část našeho mozku, prostě ten plazí ještěří mozek, tak to je ta forma, jak nás snaží se ochránit. Jo? Ta ještěrka prostě. Spustí se ta stresová reakce, bojuj, uteč, a ona to chce jako vyřešit. A v momentě, kdy já jsem tam déle a pracuji na tom uvolňování a sklidnění, tak v nějaký moment ona vlastně jako uvědomí si, že až tak dramatický to není, že to vlastně děláme vědomě, máme to jako pod kontrolou. A můžou přijít i jiný věmy. Jo. A není to, že bych jako další 2 hodiny nic necítil. Oni přijdou, jako, jsou tam další jako pak informace a vlnky. A to je další věc, kterou se tam vlastně učíme, vnímat signály svého těla, že dneska stačí. A to je o tom si to jako odzkoušet. Takže má z kraje, než to člověk vůbec má tu rozlišovací schopnost vnímat tyhle jemné signály z těla, které jsou individuální, tak to chviličku může trvat. Takže chviličku já bych doporučil chodit tam z kraje méně, osahat si to, jak se to cítí, možná po té sprše jako mezi stupeně tam chodit prostě jenom takhle po stehna, nebo si tam jenom sednout na pár vteřin, jenom se tak s tím jako potykat a postupem jako se dostávat dál a dál, jo, a případně prodlužovat ty časy. A je úplně v pořádku na první ponor tam mít 20 vteřin. 10 vteřin. Mně se hrozně líbí pořád, jak tam máš přítomné jako netrápit to tělo, poznávat se v klidu, pijánko, ono to půjde, netlačit, jako, a jak říkal to egíčko, držet zpátky. Vím, říká, hele, to ego do vody nepatří, to nech takhle na břehu, posaď ho vedle sebe, jo, tak já si tě vyzvednu za chvilku, já si jdu teďka na vody, teď tě nepotřebuju a zkusit tam jít jako bez něho, vlastně jako za sebe, jako zvíře, který se jde ve finále spojit přírodou na pár vteřin, desítek vteřin, protože jsme zvířata, my na to taky často zapomínáme, máme tendenci tady, jak jsme na vrcholu té pomyslné živočišné říše, no a tak nějak vidíme, kam jsme to dovedli, že? Takže možná je dobrý něco revidovat a vrátit se zase do té zvířecosti a do těch sil, které v nás jsou tou evolucí tvoření desítky tisíc let, a pro mě kontakt s tou chladnou přírodní vodou je tam ta příležitost tohohle jako doteku té maličkosti nás, jo, ta obrovská řeka prostě je smrtonosná potenciálně, když tam budu s egem a budu přehánět a budu machrovat, tak to může být jako náročný. V momentě, když se tam vědomě, tak mě to dříve či později pozve ven. To je výborný. Vlastně tím se dostáváme k té poslední fázi, o které si říkal, to je to zvědomění toho všeho. Když člověk to ego fakt jako odloží a jde si tam jako popovídat se svým vlastním tělem, který mu v jednu chvíli řekne vypadni, ano, už stačilo, ano, tak mu OK, ano, respektuju, vylezu. Ano. Tak vlastně teď beru to ego zpátky a říkám si, tak co se to se mnou všecko děje, co to teda s tím vším mám dělat. Takže jak pracovat s tím zvědoměním? A co to přináší? A dohřát, ještě to finále. Nakopnu to zasvičit, teplo. No, líbí se mi výraz, zase omlouvám se divákům za ty anglikanizmy, ale hledám si sám pro sebe český výrazy. Cross adaptabilita na stres. To, co se vlastně učíme, je zvládat v chladu stresovou situaci vědomě, skrze uvolňování se, skrze práci s dechem, práci s myslí, jo? Protože sám spustí stresová reakce, něco to, nějaký typy myšlenek to přinese, nějaký věmy. A my se učíme vlastně to prožít vědomě, skrze uvolňování s tím dechem. To je v kostce vlastně Wim Hof metoda. A to, co to pak dělá, je ta cross-adaptabilita. To znamená, my se tohle učíme vědomě si nařídit, naordinovat stresovou situaci, tu prožít a tím to končí. Jo? Takže je to vlastně pojem hormetický stres, krátká vědomá expozice stresu, která má tendenci nás posilovat na úrovni buněk i mysli. A to, co se pak děje ve smyslu té vědomosti v tom běžném životě, je ta přenositelnost. To znamená, já to trénuju tadyhle v chladné vodě, sprše, vaně, rybnice, řece, abych pak byl schopen v jakémkoliv jiném kontextu svého života, kde se ocitnu v různé úrovni stresové situace, si toho všimnout, že se mi to děje, a reagovat méně jako ještěrka a více jako člověk. Jo? Aha, tak já chci teď na to jednání takhle. Já si teď něco domnívám o tom klientovi,
na základě nějaký předchozí zkušenosti, to je to, co se učíme v tom chladu, jo? Nepředvídíme, jaký to dneska bude. Dneska to bude nějaký jiný než kdykoliv jindy. Dneska je dneska. Takže nepředvídíme v těch situacích. Takže ta přenositelnost vlastně toho zážitku do toho běžného fungování sám se sebou ve stresové situaci. To je to zajímavé. A vlastně to, co se děje na pozadí, my když se učíme 10krát, xkrát, x tisíckrát, zažiju, vlastně kdy prožiju časově omezenou stresovou situaci, kterou prožiju vědomě s uvolněním se, tak vytvářím na úrovni mozku nové synapse a nové neuronové propojení. Začíná to tam jako jiskřit nový části. A tím pádem začínám ovlivňovat to, že jako bych si aktualizoval tu apku tady a začínám jako používat ponovu svůj mozek. Takže vlastně tu samou realitu já začínám jinak vnímat. Jiných informací si začínám všímat. Začínám možná si klást otázky, hele, jak to mám v tom životě? Jako, jak to tady, jako já jsem možná součástí něco většího? Jaký k tomu mám vztah? Jaký mám vlastně vztah sám k sobě? Nemám nějaký aspekty, kdy si vlastně sebe ubližuju a přitom chci pro sebe zdraví? 31.12. typicky drtivá většina lidí se s proměnutím ožere, špatně spí, spánková deprivace, takže sebeubližování par excellence a ještě si kolikrát řekneme, hele, ale to fakt budu cvičit, jo? A to už čtvrtýho neplatí. Takže vlastně jako... Takže si hnedka čtvrtýho řekne, já jsem debil, ani jsem nevydržel. Jo, takže vlastně my děláme v životech často různou formu sebeubližování, ať to je na úrovni myšlenek nebo činů. A mě osobně tohle přebedlo ta vědomost, kterou tady trénujem nějak skrze Wim Hof metodu k tomu jako klazení si těchto otázek sám pro sebe. Jak se vlastně, jak upřímný vlastně mám vztah sám se sebou a starý. Hele, a máš to tak, že tím pádem už vůbec nikdy nepiješ, nebo si někdy večer řekneš a dneska si hezky zaubližuju. Dám si. Jo? Ale rozhodně jsem to otočil. Měl jsem momenty, kdy jsem pil 1 až 3 piva večer, že jsem si s tím pomáhal, abych lépe spal. A kdo si nějak pracuje se spánkem a nějak si to jako měří, tak zjistíte, že alkohol na večer to je to nejhorší, co pro spánek můžu dělat. Protože to ovlivňuje kvalitu spánku reálně. A ne tak pocitově, protože to usínání je pak velmi rychlý, ale když si člověk to nějak měří a on takový jako jeden prstínek, takhle jako zjistí, že to jako má neblahý účinky na ten spánek, když začne zkoumat svůj histogram spánku a tak dále. Jo. A vlastně, ať se vrátím k tvojí otázce, piju vědomějc. Jo? Žiju v kultuře, ve který jsme, kde prostě chlast má nějakou chlastám historii. Chlastám vědomě, to je věta, která by mohla získat křídla. Ale když se kouknu na četnost, dám si třeba pivo jednou za týden, jednou za dva, versus vlastně jsem měl alkohol každý den. Tvrdej v podstatě nepiju. Nevybavuju si situaci, kdybych měl tvrdej za poslední 3 měsíce. A rodinný oslavy spíš jsme třeba nahradili, že si vezem kombuču, je taky šumivý nápoj a prostě akorát to dělá trošku jako lepší věci za mě pro můj mikrobiom, jo. Takže vlastně pozměňuji tyhle ty i jako nefunkční návyky pro mě, no. A když už si dám, teď jsem byl před 3 týdny jsem byl na pivu s kamarádem po velmi dlouhý době, jsem si 5 piv a řekl jsem si, pak jsem jel vlakem domů. Říkám, dobrý, teď jsem to v sobě cítil, že když člověk jako nepije, tak 5 piv je hodně. A druhý den jsem vstal a takový ten jako pocit. Dechová technika na kocovinu. Právě jsem si říkal, hele, jdu si jako pomoct, takže jsem si aplikoval tu dechovou techniku, dal jsem si 4-5 kol chladnou sprchu a byl jsem jak rybička. Ale ne. No, vyzkoušej. Ty mě taháš za nohu. Vyzkoušej. Ne, že bychom to testovali tady dneska, ale zase jsem si to chtěl jako zvědomit, prostě to funguje. A jako i na té metabolické úrovni, no, fakt? To je to vončo, že ono to nakopne, ta dechová technika, metabolismus. Takže to není jenom, že se jinak cítíš, ale fakt i to tělo se s tím jinak nakopne. Ano. A to je studie Endotoxin Study z toho roku 2012, tam to jako uvidíte, co se děje na té biochemické úrovni. A ono tím, že to nakopne ten metabolismus, tak cokoliv to tělo řeší, tak to řeší efektivněji. Když já si dám nějaký alkohol, je to intoxikace organismu a to tělo se s tím nějak musí vypořádat a nějaký čas mu to trvá. A teď se bavíme, co mu v tom můžu pomoct, když už se to stalo, tak jak mu můžu pomoct, aby to bylo jako hladší, rychlejší. Dám si nějaký preparáty, léky, to je ta tradiční forma. Nebo to nějak přetrpím, piju vodu, dám si vývar, takový ty babský věci. A nebo tuhle tu kategorii můžu ještě vyšperkovat tím, že prostě nakopnu ten metabolismus skrze dechovou techniku. Aktivační, jo. A Wim Hof metoda je jedna z nich a prostě krásně v tomhle spektru funguje, že to prostě tu intoxikaci udělá jako rychlejší. To znamená, reálně se děje detoxikace organismu, jenom se děje rychlejc po té dechovce. Jo,
Rozumím, rozumím. Tím pádem, vlastně už to zhrnuji celé, úplné totální základy Wim Hofovy metody může začít dělat člověk každý sám doma od teď, od zítra. Kdykoliv si řekne, ať už pomocí knihy, nebo pomocí internetu, nebo jenom proto, že prostě si najde nějaké základní informace a zkusí ano, to. Ano. Ale má to mnoho variant a variací ano. A tam už se pak vyplatí jít na nějaký kurz, protože prostě, proč to máme já sám objevovat dlouho a složitě metodu pokus omyl, když ty mi to řekneš za den nebo za víkend. Ano, ty implikace jsou přesně ta detoxikace organismu, výškový metry, když jdu někam do hor, abych nemusel být v aklimatizačních táborech, když nemůžu usnout. Jo, to znamená adaptací několik. Tu dechovou techniku, přesně jak jsi říkal, na internetu lze dohledat nějaký bezpečnostní úvodní protokol, jak s tím postupovat, to je všechno tam popsané, to je dobrý dodržovat, má to nějaký základní kontraindikace pro 2-3 kategorie lidí, to není vhodný. Kardiaci, astmatici. Epileptici. Epileptici. A těhotní a mladiství. Jo. Jo, to jsou taky 3 základní kategorie, kde to není vhodný. A výhradně ty první 2 po konzultaci s lékařem, protože nevíme, v jaké je to situaci. Ale vlastně všichni ostatní, když to egíčko u té dechové techniky taky budou dávat stranou, budou vnímat signály svého těla, tak je to v pořádku. A manuál je na tom internetu dohledatelný. Jo. Zároveň se mi děje, že spousta lidí právě přijde na workshop, hele, zkusil jsem to, nevím, jestli to dělám dobře, tu základní dechovou techniku, možná jsem to nenavnímal dobře, jdu si to opravit. Jo. Takže vlastně ke mně chodí i lidi, kteří to nějak jako samo domov vyzkoušeli, nejsou si jisti a chtějí si to nějak jako revidovat. Jestli to dělají správně, případně pak jít těma dalšíma cestičkama pokročilejších dechových technik, ale to někdy příště. www.jakubchomat.cz? Ano. Ještě něco? Máš, já nevím, YouTubeový kanál nebo nějaký jiný zdroj, kam bych se to vypodíval? Mám tam i tu základní dechovou techniku mnou vedenou, s hudbou na pozadí, bez hudby, takže Jakub Chomat, YouTube kanál. A Jakub se otužuje Instagram, tam mám pár vteček, jako všichni. Egičko, Egičko tam je tam, je jo. Mojí součástí. Jo, a každý chlap má svoje ego, je potřeba s ním pracovat a pustit ho taky, jako i se svým stínem musím přesně pracovat. Tak, přesně tak. Díky a zároveň ho kultivovat. A zároveň ho kultivovat, dobře. Počkej ještě, to je ten prsten, co jsi říkal, že ti sleduje to dění? Ano, ano, to je prsten, který mi pomáhá se spánkem. Jmenuje se Oura Ring, tady má takovýhle diodky. Měří teplotu, variabilitu srdečního tepu, o tý v té knížce je víc taky mluveno. A vlastně mi ukazuje, jak pracuji se stresem a pomáhá mi zlepšovat a monitorovat a empiricky zlepšovat kvalitu mýho spánku. Takže ty na tom vidíš, když prostě se nějak zalýcháš, že to svítí jinak. Jednak vidím, jaký jsem měl spánek a sám pro sebe si doplňuji, jaký jsem měl ten den předtím, co mělo pozitivní, negativní vlivy na kvalitu toho spánku, protože ten spánek je můj sytič číslo 1 energie, je zdarma, tak mi dává logiku se tomu povinovat. Jo. Kdybych tě teďka poprosil, asi jenom kolik hodin, že bychom zkusili spolu jednu tu základní dechovou techniku, tak ti budu, tak ti polezu do kšeftu, protože to za to se má platit. A nebo to je zajímavý, že to hele, zkusíme. Hele, klidně můžem. Tak, řekni. Já si tě budu takhle navádět. Dám knížky bokem. Klidně si pojď zavřít oči. Ty už jsi dělal tu dechovou techniku? Ano, já už jsem to dělal. Ty už jsi to dělal. Mně jde o to, aby diváci viděli, že nebudem probírat ty základní věci. To znamená, je to určení ta dechová technika do sedu, případně do lehu. Proto ty sedíš tady takhle na pohovce. A nebudeš tlačit na pilu a dáme si vlastně jedno jediný kolečko. Jasná, a pak těch kol může být víc, 3-4. Tak jo. Takže já tě zvu, aby si zavřel oči. Uvelebil se na svojí pohovce, našel si nějakou pozici, ve které se umíš hezky uvolnit. A jestli to je, že se můžeš klidně opřít do zádama, anebo je takhle vzpřímeně, je ti dobře. Fajn. Prima. Párkrát si to pojď jenom tak prohloubit, nádech, výdech, zvědomit si uvolnění napětí na šíji, ramenou, povol si svaly na obličeji. Nastav se na uvolňování. Nejdeš nic vybojovávat, dej se jenom přítomnit a sklidnit. Pokud by si chtěl, můžeš si jednu ruku, nad tím základem bude ta dechová vlna, dát si jednu ruku na pupek, druhou na ten mikrofon, aby ti to nešumělo na hrudník. Já tě budu provádět kam nádechem. Kam teda? Opravdu takhle sem. No, my máme ten mikrofon, takže spíš na vršní část hrudníku, na klíční kosti, než úplně na krk, tak, aby to jako s tím mikrofonem. Počkej, tak já ho posunu, stejně tam budu to jenom funět, tak ty to je celkem jedno.
Takže aby si měl jednu na pupiku, druhou na hrudníku, protože tě budu provádět tou dechovou vlnou, která začíná vlastně nádechem do břicha a postupně vlastně budeš vyplňovat celý ten hrudní koš a nahoru k hlavě. Jo. Takže pojďme prohloubit ten nádech. Začínáme do břicha, hrudník vyplním až k hlavě a volně vydechnu. Tak, plný nádech od spodu. Břicho, hrudník vyplním až k hlavě. Výdech. A zase nádech od spodu. Břicho, hrudník, hlavě. Výdech. Prohlub ten nádech, aby byl hluboký, plný nádech. A jenom takový kratší po vydechnutí. Vydechnu. Nádech plně dovnitř. A kratší výdech. Ten výdech je takový kratší, nádech je delší z pohledu času. Nádech dovnitř. A vydechni. Super. Plný nádech dovnitř. Volně ven. Plný nádech. A povol. Procit si tu dechovou vlnu. Nádech. Uvolni. Plný nádech. A jenom takhle dýchám. Prohlubuju ten nádech. Uvolňuji svoje tělo s tím výdechem. Plně dovnitř. Volně ven. Nádech. Volný výdech. Malinko zvýšíme tempo. Jakoby jsi o 20% chtěl přidat tu část toho nádechu. Plně dovnitř. Volně ven. Nádech dovnitř. A povol. Nádech, uvolň. Posledních 10 dechů si dáš hluboce dovnitř. Volně ven. 9. Nádech. 8. Plně dovnitř. Pojď se do toho opřít. 7. Hluboký nádech. 6. Jenom povydechni. Nádech. Povydechni. 5. Nádech. 4. Plně dovnitř, volně ven, 3, nádech, 2, nádech, 1, poslední hluboký nádech, povydechnu a zádrž dechu, klidně se opři do gauče, odlož si ruce. A jenom uvolňuj svoje tělo, kdykoliv ucítíš potřebu se nadechnout, uděláš plný nádech. Jenom povoluju tenzi v ramenou, v obličeji, uvolňuju své tělo. A vnímám, jak se cítí. Jakmile ucítíš potřebu nádechu, tak ji respektuju, děláš plný nádech. Z plných plic a pak bude zádrž. Zádrž. Tak, jenom vydechni, povol, napětí. Hodně si než chvilku ještě zavřené oči. Jenom pár nádechů si zase zvědom, kde se nacházíš, jak se cítíš. A teď bychom navázali vlastně druhé a třetí kolo. U toho výdechu, když jsem, tak jsem měl jakoby pocit, že bych měl déle vydechovat, že bych se jako díl, ano, a ne, jde ano, o to právě ano. Hned se nadechnout tedy. V této dechové technice, a tam se dostáváme k tomu, že prostě na světě jsou tisíce dechových technik, jo. A když by tě viděl takhle dýchat nějaký jogín z nějaký školy, tak ti k tomu dá nějaký svůj pohled, jo. Ale skutečně časově je to plný nádech, povydechnu, jo. V rámci takže té série nádechů jako by se dopumpovával to... nějakým ano, způsobem. Ano, ano. Jenom malinko jako povydechnu, jo. Já vždycky říkám, časově bych si to představil jako celek, jedna třetina vydechnu, jo. Ukážu. Jo. Jo. Takže časově je to kratší, leč ta intenzita tam je, takže pomáhá i ten výdech dělat třeba jako pusou. Je to takové to povydechnutí. Takové to let go, jo. Protože i v tomhle jako krátkým, relativně časově krátkým dechovým úseku já jsem schopen se hezky dál douvolnit. A zase
když se 30krát douvolním, tak je to prvních 30 uvolnění, který mám v tom dni. Jo? Jo. A pravda, pro mě bylo překvapení, když jsem to poprvé vyzkoušel, že jsem relativně dlouho vydržel v tom výdechu. Ty bys jak dlouho se vydržel teďka? A nevím, vůbec. 48 vteřin si nedýchal. Jo, no. Jo, a bylo to úplně takový úplně komfortní. Vůbec jako jsem necítil nějakou jako nouzi nebo něco. No, pak to bylo prima. Byl takový hezky vyrovnaný, nechyběl. A pak jsem si řekl, už na to kašlu, už se to chce nadechnout. Už to cítím, tak to nebudu vůbec trápit. A dal jsem si, no, 48 vteřin ve výdechu, takhle jako z voleje poslaných, je docela dost, že jo? No, kdybychom si to stopli teďka, jako bez ničeho, tak uvidíš během 15 až 25 vteřin, podle toho, jak jsi trénovaný dechovýma technikama, by ses prostě nadech. Jasně. Takže tím, že předtím máme tu sérii nádechu, výdechu, tak okysličíme to svoje tělo. Dovydýcháme dost CO2, takže jsme schopní pak v té retenci být. Je to spíš zajímavost, než by bylo třeba honit to číslo té zádrže, ale někoho může překvapit, že docela rychle, jako třeba minutu a půl nemusí dýchat. A když to člověk pak dělá jako uvolněný, třeba v leže, tak za mě tam jsou jako nádherný stavy toho, kdy vlastně jako nedýchá. Jo, ten klid je krásný, výdech je parádní. A zase v nádechu jsem měl pocit, že bych klidně vydržel díl. A ty jsi říkal, už vydechně, a ještě chci. Jo. Ale je to třeba pustit, není tam důvod to držet dlouho. Je, a to je vlastně v různých jako dechových technikách, že vlastně ty retence s plnými plícemi bývají kratší. Zejména pro netrénovaný lidi. Je tam pak nějaký jako riziko prostě kontrakce žilek v mozku při velmi dlouhých expozicích těch zádrží. Takže každá dechová technika má svůj protokol, jak se provádí. Tato dechová technika říká po nadechnutí 10-15 vteřin. A tak, aby to bylo pro všechny bezpečný. Dobrý. Tak jako ochutnávka, bezvadný. A kdo chce víc, tak ať se podívá k tobě na web, anebo prostě zkoumá třeba právě přímo videa Wim Hofa. Super. Díky moc. Díky moc. Díky.